Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marie Poledňáková. Marie Poledňáková, známá režisérka, televizní, filmová, v současné době nebo v posledních letech slavící opět úspěchy se svými filmy. Můžu vám dát dárek, jenom, aby se toho zbavila. Dobře, ale není to jenom pro vás, je to i pro Ivanku. Je to i pro Ivanku, děkuju moc krát. Ano. A to je scénář filmu? Ne, nebo... ne, to je knížka, scénář je něco jiného. No ne, ale to je jaksi... No, no líbáš to, jako ďábel se to jmenuje. Je to stejný téma, ale tohle to je román, scénář vypadal trošku jinak. Ale mě zaujalo v poslední době, že jste se dala do toho líbání. Jako líbáš jako ďábel, líbáš jako... Hodně jako jste se dala na líbačky. A já myslím, že je to příjemný, ne? Ne, to určitě... Určitě je to lepší, než umíráš jako ne. No, k tomu umíráš jako ďábel, to si neumím představit. A umíráš jako Bůh už vůbec ne, ale líbáš jako ďábel a líbáš jako Bůh. Zaujalo mě to, že vlastně je to takovej intenzivní motiv přinejmenším v těch názvech, že jo? No tak já si myslím, že film by měl mít jako název, který se pamatuje. Samozřejmě, že ani v prvním dílu líbáš jako Bůh, prostě se nikdo nelíbá jako Bůh, tam je to, vlastně ten název vyplynul nějak, psala jsem, co si brouká, prostě nějaký náctiletý kluk. A Bůh, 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 to řekni mi hrím, líbáš jako Bůh, to ze mě vypadlo. Mm-hmm. A pak jsem si říkal, tak to je docela tak dobrý je to název. Taky dobrý, no. Jako když... A tohle, ta, jak bývá jako v mých filmech zvykem, tak tahle replika tam padne, ale taky tam nikdo nelíbá jako ďábel. Je to ve velmi, velmi odlišné situaci. Dobře, líbáš jako Bůh, líbáš jako ďábel, to je pro mě jako uzavřený. Že jo? To je ta horní pro mě taky. Do... No ne, a kdybyste chtěli dělat třetí díl, tak líbáš jako nevím kdo, nebo co? Já už třetí díl dělat nebudu. Ne, ne. Ale zaujalo mě, vy jste tohle točila v Maroku, že jo? Ano. A proč se to dělalo v Maroku? Myslíte, proč v zahraničí nebo přímo v Maroku? Ne, proč v zahraničí a proč přímo v Maroku? Tyhle dvě věci jsem si říkal, že bych se vás zeptal. No, tak to je bezvadný. No, v podstatě, když muž chce pozvat milovanou ženu na dovolenou, něco jako předsvadební cestu, tak něco vymyslí. Vím, o čem mluvíte, no. Jo, děláte to často. Jako život se mnou jsou nekonečný líbánky vlastně. No, tak to je skvělý. Taky k té svatbě tím, že takový, nedojde, tak... Jedou na takový líbánky a teď jsem přemýšlela, aby to bylo nemoc daleko od Československa, zase neblízko, aby tam za nimi ty partneři nemohli dojet s autem. Jo, takže to znamenalo prostě sever Afriky a když jsem si tak probrala ty různé země, tak jsem si říkala Egypt, byla jsem, znám to, neoslovuje mi to, Tunis jsem nebyla, ale vím, že tam jezdí jako spoustu zájezdů. A to Maroko zní tak exoticky. Tak a ještě Casablanca. A to jste si vybrala teda? To jsem si vybrala. Že byste chtěla v Maroku. Ano, Casablanca prostě je jeden z nejkrásnějších filmů o lásce, možná vůbec. A tak jako to zní nádherně, takže prostě z tohohle toho důvodu. Samozřejmě, že producent omdlel. No to si můžu představit. Producenta, když mu vyslovujete Maroko, tak po tom, co myslel nejdál na krč v Praze, tak se ozve Maroko. Myslím si, že měl takový nápad, že by se to mohlo odehrávat někde u rybníka nebo tak. Ano. Ale mě už to jako ten jeden důvod je, že to vyžaduje ten příběh, jo, to, co se tam stane. Si. Ale druhý důvod je, že vlastně... Já vždycky ráda dělám něco novýho a já už jsem na těch chalupách točila. Jo, už to máte hotový. A na letních, a na zimních chalupách. No ale počkejte, paní Poledňáková, pak je ještě zajímavá jedna věc tematicky, že jo. Kdybychom to shrnuli pro lidi, co to neviděli, líbáš jako ďábel, tak vlastně je to taky o tom, že spolu můžou být i ty, co se rozvedli, že jo, nebo... No. Tak by se to tak řekla stručně. Takhle. No. V podstatě... Ta čtveřice, ty protagonisté, Jirka Bartoška, Kamila Magálová, Olda Kaiser a Eva Holoubová, vlastně ta čtveřice prožívá jako různý peripety, já vůbec nechci jít do detailů. Ne, detaily ne. Ale víte co, důležitý je to, že vlastně
Já jsem, řeknu konkrétní případ. Já jsem potkala jednoho kamaráda, jako který takovýho je... Takovýho příběhu, kde ty... Ne, to no. Jako říkám, kamaráda, odpovídám na vaši otázku. Ano. Kamaráda, který je rozvedený, samozřejmě má novou ženu a říkal, můj životní sen je, aby jsme se chovali v té rodině tak, jako v tvém filmu. Jo? Protože vlastně lidi můžou zůstat přátelé, ano, i když se rozvedou. Já jsem se taky rozvedla a vlastně můj... Můžou být přátelé, když se nerozvedou. No tak... To je vyšší level. To je lepší, no, to je lepší, ale když už se to stane, tak je lepší zůstat přáteli. Já mám tuhletu zkušenost z mého osobního života. Tak já s dovolením se proto na to ptám trošku, jo, že jo, se cítím jo. Jako v té problematice já. Malinko jako líznutej tím problémem. Mně je to strašně právě... sympatický a ne mnoho lidí to takhle dovede vyřešit. No málo. Na to... Ale proč z toho dělat tragédii? Samozřejmě brzo po rozvodu to bolí, nebo prostě člověk nemůže hned jako to. Ale proč vlastně si ten život kazit? No ale na druhou stranu, co budete točit teď teda? No, Vy si dáváte líbánky v Maroku, dá se říct. To se budete těžko něco dělat, ne? Právě. Že jo? Tak odpočnou trošku? No, já jsem prohlásila, že už žádný další film točit nebudu. A bylo strašné, že když jsme jezdili po těch předpremiérách a vlastně diváci film viděli, tak prostě se ptali nadšeně, kdy bude další třetí díl. Tak to jsou rozlíbaný, no. To mě zaskočilo, že se teda vůbec ptali, ale musím říct, že nechci točit, protože pro mě jsou to 3 roky života a já už musím odpočívat. Ale fakt je, že náš producent říká, že jsem něco jako Hašek českého filmu. Že pořád oznamuju, že budu končit. Jo. Ale je pravda, vy jste měla dlouhou přestávku, že jo? No tak 16 let. 16 let, 16. Ale navázala jste brilantně. Druhá věc je, že co se mně líbí, a mám pro to plný pochopení, že nechcete ve filmu žádnou smrt a žádný takovýhle trauma. Nechci. Chápu. Nechci. Taky. Já jako před smrtí a před onemocněním smrtelným, já cítím pokoru, ale to neznamená, že bych o tom chtěla psát. Ano, chápu. To určitě ne. A pak samozřejmě jako nechci psát... No, nechci psát. Prostě když píšu, tak mám 6 měsíců na stole nějakou práci. Hmm. A já říkám, já se nestýkám s blbcem ani na papíře. Takže vlastně já nemám... Prostě mnoho témat je pro mě tabu. Tabu. Protože jsou nechci, které se nechcete dotýkat. Nechci se jich dotýkat, tak těchhle se nechci dotýkat a těch takových jako... že je někdo v depresi a že má problémy s alkoholem a ježiš, já to znám ze svého života. Jo. Ale proč bych tím otravovala lidi? A když máte... No já nejsem alkoholik. Já jsem se chtěl zeptat, jestli depresi řešíte alkoholem. Ne, já A co děláte vy, když máte depresi? Co dělám já? No. Já si zaprvé říkám, pokud to není smrt nebo něco tak vážného, nějaká tragédie, tak o co jde? Dobře, no a jak dlouho si říkáte to, o co jde, že vás to přejde? No, řeknu, podle toho, jde. Jak je ta deprese hluboká. No. A pak si řeknu, ježiš, kde jsou horší věci na světě. Tak já co budu řešit? Ale jako takový běžný, bych řekla, prostředek, no. Běžný lék je, že si pustím nějaký film, na který se ráda podívám, který jsem už viděla třeba 3x nebo 4x. A on mě odvede. A to jsou filmy, které jako nabíjí člověka pozitivní energii. Tak energii. Který například, aby když tak věděl, kam... Já mám strašně ráda Dobrý ročník. Mm-hmm. Pak mám ráda Lásku nebeskou. A bylo by jich samozřejmě daleko víc. Ale to jsou jako filmy, kdy jako... Když je člověk sám doma, tak se nesměje, jo? Já se nesměju teda nikdy. Já jsem se jednou období smál ze spaní, ale to byla nějaká porucha. Ale přiznám se, že se usmívám. No, tak... Ale já jsem se smál nahlas ze spaní. Jo? No. Mě to vzbudilo ale všechny to, okolo. To jste ale... na tom líp než Vladimír Smutný. Jo? Co pak ten má?
Protože ten tvrdil, že se zbudil v hotelu v jednu hodinu v noci a že slyšel mě, jak volám Oldo, běž, což znamenalo na Kajzera. Ano. A teď to nemohl pochopit, jestli prostě, já jsem říkala, ne, já jsem tam na Mejdánu žádným nebyla, nekřičela jsem Oldo, běž. On obcházel druhý den celý štáb a říkal, to není možný, když jsem bláze. Nepouštěli jste si tam něco? Nikdo se nic nepouštěla, on je přesvědčený. Že vy jste volala? Že já jsem volala a on je přesvědčený, že byl zhůru a to se mu zdálo samozřejmě jenom. No tak to už je ale mezi váma, na to přistoupit, jak se domluvíte, že jo, no. Ale Jirka Lábus tam nehrál v tomhle, že ne? To buďte ráda, protože já jsem jednou spal s Jirkou Lábusem. Aha. A měl jsem sebou psa a v noci se ozvalo vítí a okřik toho psa a on byl Lábus. A zbudil mě toho psa, takže no. Já jsem pak musel spát se psem jinde, protože on se bál Lábuse. Ono, i ve dne, když ho viděl, tak před ním utíkl. No, já abych řekla pravdu, tak já jsem měla jako velký štěstí. My jsme bydleli jako v pěkném hotelu, a který měl křídla. A já jsem bydlela, protože jsem přijela nejdřív s architektem, tak jsme bydleli v jednom levém křídle, krásný to bylo, a celý štáb měl to další křídlo. Aha. Já měla jediný štěstí, že jsem tam nebydlela. Tam bylo živo? Tam bylo velmi živo. Tam bylo velmi živo, tam zpívali. Já kdybych slyšela, že někdo ještě v jednu, ve dvě nespí. Jo, v rámci pracovní, jak se disciplíny. No, disciplína musí být. No, a vrátilo se vás stejně, jako jste tam odjeli, nevrátilo. Nebo víc naopak? Nevrátilo. Ne? Ne. Někdo uvíznul? Prosím vás, co no, se přihodilo? Pokojská? Mám to prásknout? Ne. Ne, pokojská. Servírka? Ne. Co pak? Nejlepší rekvizitář, který jsem kdy měla. Skvělý kluk, který dělal nejen teda rekvizity, ale prostě, když Vladimír Smutný chtěl, kterým směrem má vanout kouš, tak prostě tak to tak uměl. Zařídil. No, absolutně všechno. Tam Olda rozbije takovej proutěnej kufříček. No, představte si, jsme daleko nikde v poušti, kdo spraví kufříček, jo, samozřejmě. No, tenhle mě zajímá, proč no, a on jako se potom jako tak rozveselil, no. Že skoro teda se za něj musela zaručit produkce, když nastupoval do letadla v Marrakeši, ale to jsme ještě dokázali. No. Musím říct, že s tím byl i Olda. Jo. Ale potom no, Olda ho doprovázela, aby už neblbnul. No. No ale představte si, že my jsme přesedali v Madridu. Ano. A on tam zůstal. On prostě neslyšel hlášení, že odlétá letadlo do Prahy. No, tak on asi ani nevěděl, že jo? Jak no to moc toho blbě, nevěděl, no. Doví, kde byl. Ale nebyla v tom ženská, byla v tom taková radost, no, že, to jsme, byla jenom že jsme z natáčení. Kocovinoidní bloudění. No. Ale zajímavý bylo, že když se potom vrátil za dva dny, tak já jsem mu říkal, ty jsi přece takovej trouba, co jsi tam dělal? A on říkal, no neměl jsem vůbec žádný prachy. Tak já jsem si to tak užil. Já jsem šel do Madridu, do města. Do města. Tam jsem se seznámil s bezdomovcema. Něco jsem vyžebral. A řekl mi, prosím tě, kdy já bych něco takového zažil. Zažil, to je no. Pravda. Takhle my jsme na ty zážitky, no. No ne, to dneska si můžete koupit jako zážitkovou dovolenou, ovšem tohle je za příplatek. Ne, tak nebylo to plánovaný, ale on je člověk, který se vyzná ve všem a jako dostal se v pořádku. Ale vy jste přitom ale přijel o dva dny později. Jo, a tak vám už to bylo jedno, protože to bylo natočený, že jo? No jasně. Kdyby přijel o dva dny později, tam to bylo horší. No to by nešlo, to by nešlo. To by bylo zlé. Vy jste asi dost ostrá, ne, jako režisérka? Říkají, že jako je to dost ostrý. No říká se to o mně. Říká, no. Taky to slyšíte někdy, jo? No. Říká se to a myslím si, že to nejsou ani pomluvy, aby se přiznala. Marie Poledňáková.